Čekárna, vole, nevyvětrané, kurva, zapařené, smrdíte tu, vole. Kurva, kalhoty nemůžu najít, tak jsem si půjčil maminu folkroní sukni. Tak. Milane! Lumír? Milanku, pojď už, já už tady čekám. Hej, Lumír? Je? Kde jsi? V čekárně, debile, když čekám. Hej, Lumír? No? Hej, ty čekáš v čekárně? Jo, dneska jo. Tak to jsi mi úplně rozjebal teď. A kde jsi ty? Nevím. No, tak kde jsi, jak to tam vypadá? Já jsem tady. Kde? Hej, tak si pohlupávy? Ne, jsem z Ostravy a sedím v čekárně, vole. Hej, slyšíš mě? Tak kdybych tě neslyšel, nereaguju na tvoje slova. Lumír! Ty jsi debil tady. Kam mám jít, hej? Tady, kde jsem já, pojď za mým hlasem, jak šipková ruženka, pojď. No, kde jsi celou dobu? Hej, tak to jste nepochopil, já Je? jsem tě vůbec nemohl najít. Je? Já jsem tam obcházel, já jsem tam viděl hajzlíky, tak jsem si říkal, hej, tak ty jsi na hajzlíkách. Tak Já jsem dojebal jsi, hajzle? Hej, tam nikdo nebyl, ne, na těch hajzlíkách. Ne, jakože tam byli hajzlíky, jakože hajzlíky. Víš? Počkej, ty jsi byl na hajzlu a splachl si až tady? Jo. Tak máš problém, bracho. Máš problém s časoprostorem. Já mám asi jenom dlouhou ruku. Nebo moc? Hej, poslouchej, Je, slyšíme? je. Znáš tu písničku Mám jednu ruku dlouhou, Jo, to mám jednu ruku dlouhou. To je o tom beznohém žokejovi. Proč jsme šli na testy? Bo máme podezření. Já teď mám podezření, Já víš mám co? teď podezření. Ty jsi moje podezření? Řekni. Hej, já mám podezření, že všechno, co se děje, je úplně... Že to je tajemné? Já mám podezření, že moje matka není moje matka. Také máš podezření? Protože má 1,50 m a je to Vietnamka, vole. A tak ty vypadáš hodně A jinak. můj fotr je z Uruguaye, vole. Kdo říkal? Můj fotr Jo. říkal. Já mu říkám, odkud jsi on? Z Uruguaye? Tak to řek? Je. A jak jsi se zeptal, hej? Odkud jsi? Tak, a co on ti řekl? Já mu říkám, odkud jsi? A on se posral. A říkám, ne odkud jsi, vole. Jo, tak- Odkud jsi? Jakože... Já mu říkám, odkud jsi? A on se posral. A já říkám, ne odkud jsi. Ne, tak to nechápu, hej, No teď tak vůbec. protože, vole, si Počkej, polovo- ty jsi se zeptal, odkud jsi? Já a mu on říkám, řekl- odkud jsi? No? A on se posral v předsídí. Tak to nechápu No, úplně. tak já mu říkám, hovado, nasral si spod nohy. Tak jak to je? Počkej, tak dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, já jsem den. Žaneta Keřová. Jak? Já jsem Žaneta Keřová, Je? já jsem zdravotní sestřička. Ty jsi se grál od Bushe. Předpokládám. Sestřenice od Trumpa. Ne, od Bushe, bo Bush je anglický Víš, co je řepa. Bush? Já se Pláně. Dech mě. já se vás chci zeptat, jestli jste náhodou přišli na test na covid. Nevedel je. Jo. Já je. Já Vy jste tež. přišli Já na jsem, test na jo. covid, to je Spolu. výborné, Jo, výborné. já jsem Takže my vás vezmeme asi tak plus minus za 5 minut. Ale zároveň bych vás chtěla poprosit, Je? Jo. abyste mi vyplnili tenhle ten dotazníček. Co ti je? Jak jako? Co děláš, vole? Propisku mám u sebe. Ne, tak to mě nikdo neřekl, že, že přijdu na testy a že budu muset číst. Jo, a mě nikdo neřekl, že budu psát, vole, já jsem klaustrofobik, vole, takže... Jo. Já se vám moc omlouvám, ale já jakožto žena Já chci Keřová říct, vám říkám, No. že ten test nemůžete podstoupit, pokud ho nevyplníte. Paní učitelka se omlouvá, já mám arachnofobii a Já- nemůžu psát. Já nejsem paní učitelka a tohle to není pavouk, takže vyplňujte. Tak dělej, vole, Bravo. já to vyplním za tebe, jak ve škole. Pojď. Ne, však já umím, hej, tak já No nemám... tak vem si ty papíry. Hej, jestli nemám problém s něčím, vyplňovat otazníky. Tak, ty jsi mě přesvědčil. Tak Tady pojďme máte si tady jeden, sednout. máme tak- jeden. Tady máte druhý. Jsou dva? Jo. Jakože každý vemte máme si, jeden asi. Vemte si propisku, jsou to obě stejné papíry, jo, i když to tak nevypadá. Jsou to obě stejné papíry ženského rodu? Jo. Za pár minut přijde doktor si vás vyzvednout a dá vám finální otázku a potom budou stěry. Je. Jo. Však sedni si. Je. Dobré. Je. Hej, já nemám problém číst, nemám problém ani psát. Tak ukáž, co tam máš napsané ty? Jakou značku auta máte? Angličaká 20 cm v průměru. Hej, já to nebudu psát, ale umím to namalovat. Ukáž. Ty máš trojúhelník? Ne? Jo, už vím, co to je. To je Renault. Já! A já mám hej, takové- hej, Renault! Jo, máš ho na leasing? Renault na leasing, ne? Tak já, jo? Jaký já mám auto, jo? Dívej. Jo. Kamo, já to nemůžu přečíst vůbec. Červené. Jo? Já mám červené. Ty máš Renault a já mám červené. Co to mi dal? Tak za první otázka za 1 s hvězdou. Hej, Jste se přes- Hej, podle mě, tak to řeknu úplně tak otevřeně. Hej, pan Čelka bude mít radost, Hej, úplně jo. jak cip. Já jsem byl vždycky šprt. Kdo? Šprt. Kde? Šprt. Ve čtvrtek? Tak, Kdy s kým jste, jste s- co? kdy jste se Přestal- přestal Močovat. Počkej, pomalu. Kdy jste se přestal Čovat. Ty bílé vole pomo. Počkej, Pomo je jako pomelo. nemůže. Akorát tam není L. Počkej. Vole. Neskákej mě do věty. Kdy jste se
Přestal Čovat. Tak já ti chci pomoct, vole. Nepomáháš mi. Tak ještě jednou Ty si se to... brečen úplně, ty mi nepomáháš. Tak ještě jednou to přečti. Lumíre, Je, mlč je. a neskakej mi, když já čtu. Mě vyletěl Honza Holub z nosu. No, tak pojď. Kdy jste se přestal Pomočorkat. Já Tak včera a ke mně napiš velký pohled do budoucnosti. Jo, tak píšu To byl rafinovaný humor Aha. pro intelektuály. Počkej, tak já to napíšu ve zkratce, jo. VPDB. VPDB? Jak velký pohled do budoucnosti máš VPDB? VPDB je zkrátka. To je jak ta písnička raperská VTBD. VPDB, jo. Já jdu do další. S kým jste poprvé zažil felaci? Felaci? To byl ten režisér? Alberto Felaci? Jo? Tak ten mi nikdy nerežíroval, škrtám, Mě nevím. nikdy nevzrušoval, takže Jo. to neplatí. Jaký je váš Blíbenější film. film? Sněhurka a 7 prcalíků. Píšu. V české verzi s dubbingem. 7 Líku. prca. Debile, ty umíš z jedné věty jenom první slabiku? Počkej. Líku. Lí. Tak kdyby si vzal líko a naprcal ho, a je to prcalíku. Jako máš líko, A já naprcal píšu, líko. já mám nejradši, úplně nejvíc film, hej, Arnoldem Schwarzenegerem, Commando. Kom koho? Commando. Jakože v komatu? Ne Commando. Kom koho? Commando. Já už vím. Jsi viděl Jak tamhle se tu Commando? kladu na rameni? Jo, ve středu. Ty furt máš něco s tím... Byl jste někdy v nitku? Tak to je hodně vychytané. Hračko, Tak to víš, ti co mě povyprávím? Jo, a víš, co mě v nitku? Poprvé obřezali. A to jsem 3krát obřezali. Hej, kámo, to ti řeknu upřímně, tak to se vůbec nedivím, bo jestli ti v nitku něco hrozí, takže ti tam obřežou, kámo. Když potkáš ty správné lidi, hej, kámo, tak tě obřežou aj za Co ušima. tam zažil, Braško? Na Co? Dize. Na Dize? Jak jsi tančil tehdy v 90kách? Kámo, to bych tady vůbec nevytahoval, Já bo. jo. Kámo, víš, jak se v Nidečance rozjíždějí bitky? Okay. Však sedíš u těch stolek, jede hudba, vidíš tam o 4 stoly dal borce, chytneš krígu, pito, hodíš to tam, ne? A pak už jenom čekáš. Čekáš na rychlou. Jo, tak já tady píšu, byl jste někdy v Nitku, jo? Jo. Jo. Další věta. Máterat, Tempe a tempeh, děláte ho na kole? tempeh, Piči, to psal nějaký lobotom. Hej, tak Máte jestli rád budeš- tempeh a děláte ho na kole? nevím, co je tempeh. Jakože jedu na kole a uvázím u toho tempe? Hej, tak teď to řeknu otevřeně, dívej se na mě, soustřed, víš, co podle mě je tempeh? Je. Víš, co to podle mě Co to je je? tempeh? Nevím. Není to něco jak tempera? Temperka. Temperová barvička? Hej, já tady napíšu, Že tempeh nefetuju na že tempeh nefetuju. Že to nic nedělá, vole. Že mám jenom halucinace. Píšu tempeh, no fat, jo. No fat? Jakože není tlustý? Umíte jezdit na kole? Já mám přídavné kolečka, ale když to rozjedu z kopce, vole, tak mě nezastavíš, vole. Počkej, já přemýšlím. Ty přemýšlíš na kole? Ne, já přemýšlím. A teď mě hej fakt nevyrušuj, teď mě úplně nechej, protože Dobré. teď jsem si zamyslel. Je, tak ty na dlouho. Ne, počkej, ne, ticho, bo teď přemýšlím, jestli já, kamo, a to je velké teď, Je? jestli já umím, kamo, jestli já umím, Jestli ty umíš 4krát. ne, skakej, jezdit na kole. Tak neumím. Spíš ne, že? Tak. Jo, já myslím, že ten systém zabírá, bo už mám teplotu, vole. Pančelko, Panček, Dobrý den, takže já jsem doktor Frantík. Děkuji vám za dotazník, který jste vyplnili a já mám pro vás finální otázku, která rozhodne o tom, zda postoupíte test na covid nebo ne. Takže poslouchejte pozorně. Kružnice má obvod 2 cm a hajný nazbíral 6 jablíček. Kolik je obvod kružnice, když babička ještě nefetovala? 27. Děkuji, to je správná otázka a teď Debile, vás ty jsi to čekají. A teď vás čekají stěry, Stěry? A proč máte tu tyčku? protože půjdou z řitního otvoru. Z anusu? počkej, ale tam už byla otázka na felací, vole, a já jí mám Můžete zase... se prosím, pane Milane Babaro? Tak ještě, že jsem to ne...
Milane Vavaro, vole? Tak bacha. Ty jsi Vavaru piče dětko jeho? Já jsem to věděl, vole, si zradce hovado. A ti to tam narve celé tu 2metrovou tyčku do té prdele, vole, dobře ti tak. Nikdo nic do řiti strkat nebude, vole. Negativní.